Ahoj, sledovali jste mé první video, jak nastavit, aby váš web zobrazoval informaci o použití cookies? Vyžadovalo to externí službu a bylo to docela komplikované. Nyní po aktualizaci mého webu na novou verzi jsem našel ještě jednodušší věc. Přejdeme do nastavení, základní nastavení webu, záložka cookie info, zaškrtneme informovat uživatele o používání cookies, napíšeme zprávu nebo necháme výchozí, text tlačítka rozumím, můžeme si dopsat stránku, na které máme cookies, protože každý web měl mít informace o tom, jak s cookies nakládá a proč je sbírá, necháme ji otevřít nové okně, dáme uložit a to je vše. Odteď, když se na náš web přihlásí nový uživatel, zobrazím se mu informace o tom, že náš web používá cookies a splnili jsme požadavek Evropského rozrušeníkového zákona.